Tohle je úsek HPV diagnostiky, která se provádí zejména pro účely screeningu karcinomu děložního hrdla, což je problém samozřejmě postihující ženy. Je to jedno z nádorových onemocnění, které je velice dobře preventabilní. Tady na těchto přístrojích v celé laboratoři to jsou automaty, které umí detekovat HPV virus pomocí buď to PCR nebo jiné molekulárně genetické reakce a tím my přispíváme ke screeningu karcinomu děložního hrdla. Pokud my zjistíme na těchto přístrojích, že žena je pozitivní na jeden z vysoce rizikových HPV typů, tak ta žena musí podstoupit další vyšetření, aby se vyloučilo, že na jejím děložním čípku je přítomná nějaká závažná změna. Tento virus je velmi častý v populaci a velká část žen ho sama vyléčí. Nicméně u části žen zůstává, a to je ta problematická část populace, kdy po delší době, kdy zůstává ten virus na čípku, tak může vyvolat nádorové bujení. Tyto přístroje jsou velice dobré pro detekci HPV, protože kromě toho, že detekují tu skupinu vysoce rizikových HPV virů, tak umí odlišit i ty nejvíce rizikové HPV typy, což jsou HPV typy 16, 18 a 45. A když potom pacientka má detekované ve svém stěru tyto typy, tak by měla mít jiný management než pacientka, která má HPV typy o nižším riziku. Tady si můžeme ukázat, jak vypadá výsledek. Většina těchto pacientek nemá detekovaný HPV virus na svém čípku, což je v pořádku, protože prevalence v naší populaci u žen je zhruba 10%. Samozřejmě u žen mladších je tento virus více přítomný, u žen starších je méně přítomný. My zde vidíme 2 pacientky, které jsou pozitivní a my si na ty pacientky můžeme podívat v detailu. Vidíme krásně grafy, které odrážejí průběh té PCR reakce a tady vidíme, že žena měla dobře provedený stěr, protože je tam přítomná kontrola buněčnosti a zároveň měla detekovaný HPV virus ze skupiny A, který patří mezi středně rizikové HPV typy. Tyto přístroje velice nám šetří práci, ale zejména nám naprosto redukují riziko lidské chyby, což prostě při velkém počtu vzorků, když my denně máme několik stovek vzorků, je naprosto nutné. Pokud je požadavek na velice rychlé zpracování, za 2,5 hodiny máme hotový výsledek.